A já myslím, že část té vaší otázky vlastně vám možná zodpoví dnešní seminář, protože jak jsem tak měl možnost v rychlosti prohlédnout prezentace kolegů a teda tu svoji, tak myslím si, že to jsou hodně témata, o kterých si tady budeme dneska povídat. Dobrý den, já se jmenuji Miroslav Havránek, jsem ředitel České informační agentury životního prostředí a já jsem se pokusil na tu válku, která tam probíhá, podívat trošku prismatem udržitelného rozvoje. Tu přednášku jsem nazval Válka jako udržitelný rozvoj na ruby. Protože jsem první, tak jsem se snažil dát té přednášce i trochu kontext toho semináře jako celku. Takže abyste jako všichni věděli, proč tady jsme, tak důvodem je, že 20. února ozbrojené síly Ruské federace vpadly teda na suverénní území Ukrajiny s cílem narušit její územní celistvost a nahradit zvolenou vládu. Já tady slyším trošku nějaký šum ve smyslu, že to mám špatně, ale ono to ve skutečnosti špatně není, protože já mluvím o 20. únoru v roce 2014, kdy vlastně neoznačené ruské jednotky vlastně obsadili Krym a zabrali značnou část ukrajinského území. A vlastně od té doby se dá datovat válka na Ukrajině. Měla žhavější fáze, která jako tu jsme nějak úplně neregistrovali, nebo tak jako lehce, která probíhala asi do srpna, kdy se zdálo, že teda se odpor takzvaných separatistických republik zhroutí a vlastně Rusko intervenovalo svou regulární armádou a vlastně ten boj zvrátilo a měli jsme tam takový ten zakonzervovaný konflikt. Ale vlastně proč jsme tady dneska opravdu je, že 24. února ozbrojené síly Ruské federace spadly na suverénní území Ukrajiny s cílem narušit její územní celistvost a nahradit zvolenou váhu, tak to je vládu. Takové deja vu. A vlastně docela dobrý způsob, jak se dívat na procesy v životním prostředí, je dívat se na jejich energetiku. To znamená, jakým způsobem vlastně probíhají energetické proměny v prostředí. A na úvod té přednášky já bych rád zdůraznil jednu věc. Za prvé, že ta válka je obrovské humanitární a lidská tragédie. Vytýkáme to před závorku a nebavíme se o tom. Za každým výbuchem nebo za každou prostě fotkou se zničeným životním prostředím můžete vidět prostě desítky, stovky mrtvých lidí a tak dále, ale tenhle ten seminář se téhleté části jakoby nevěnuje. Neznamená to, že bychom ho nereflektovali, tuhletu část, ale prostě teď jsme se chtěli podívat trošku na jiné téma. A na úvod bych rád také vyslovil jednu tezi, a to je, že neexistuje nic jako environmentálně šetrná válka. No, ona už to tady paní ministrině říkala, vlastně inter arma silen muse, a ve válce prostě na to životní prostředí také málo kdo bere ohled. A když jsem teda říkal, že bychom se podívali na tu válku z pozice nějaké intenzity nebo energetických toků, tak základní teze energie je potenciál konat práci. A samozřejmě ta práce může být užitečná, pokud je to prostě energie v našich strojích a dělá něco jako pro naše blaho, ale energie znamená v podstatě potenciál konat jakoukoliv práci a v případě prostě té války to znamená změny v prostředí. A když se podíváme vlastně na intenzitu nástrojů, které se v té válce používají, těch strojů, a kolik co energie generuje, tak jsem si tady připravil takový kratičký přehled toho, vlastně o jakých energetických tocích se bavíme. Tady v levém horním rohu vidíte vlastně, řekněme, nejničivější bombu, jadernou bombu B-41, kterou člověk vytvořil. Rusové tvrdí, že má ještě ničivější, ale v podstatě oni jako lžou dost často, tak jsem tam vzal tu americkou. A ta při svém výbuchu vygeneruje něco okolo 104 petajoulů energie. Je to něco jako, když si vezmete, že Česká republika spotřebuje ročně něco okolo 2000 petajoulů, tak je to 1/20 naší roční spotřeby energie, která se uvolní v podstatě ve zlomku vteřiny. Když se podíváme na velikost jako té největší bomby, která je, řekněme, konvenčního charakteru, to je taková ta mother of all bombs, taková ta úplně veprostřed nahoře, ten MOAB, tak ta uvolní při svém výbuchu něco okolo 46
gigajoulů energie, ale nás začínají v té válce zajímat bomby, které tyhle zbraně se vlastně naštěstí v té válce jako nepoužívají. Ty energetické toky jsou tam mnohem nižší úrovně, ale co jako nahradí individuální náboje, tak nahradí jejich kvantita. Nejpoužívanějším střelivem, aspoň podle dostupných informací, se zdá, že jsou 155 mm dělostřelecké granáty, který, řekněme, spotřebují, tam ta energie se neměří tak snadno, protože samozřejmě záleží na tom, jak daleko s ním chcete střílet, jak velkou roznětku dáváte. Ale je to něco mezi 60 až 100 megajoulama energie na jeden vypálený dělostřelecký granát. Pak jsem tady dal pro srovnání, kolik energie teda jako je jeden pistolový nebo puškový náboj, pardon. Tady se bavíme prostě opravdu o zlomečku těch energetických hodnot, ale i to stačí vlastně na zabití člověka. A jenom tak jako na srovnání, no, abyste věděli, kolik energie má mysli tyčinka. Tak jako. Kdybyste si chtěli přepočítat ty bomby na ty mysli tyčinky, tak vám to dá docela zajímavý balík jako mysli tyčinky. Ale když máme tohleto jednoduché srovnání, tak se můžeme podívat na některé informace, které v tuhle chvíli víme. Já jsem si vzal jako takový dobrý příklad tu dělostřeleckou spotřebu, protože odtud máme docela dost data, Ukrajinci něco zveřejňují i nezávislí pozorovatelé a víme, že Ukrajina denně spotřebuje něco okolo 5 000 až 6 000 těch dělostřeleckých granátů, které nějakým způsobem mění to prostředí. Samozřejmě hlavním cílem toho použití je zlikvidovat techniku a živou sílu teda protivníka, ale samozřejmě vzhledem tomu, že to je plošná zbraň, tak likviduje i jako prostředí okolo sebe. Ruská federace se zdá, že zejména na těch klíčových částech fronty má převahu v dělostřelectvu zhruba, říká se něco mezi 6 až 15 násobnou. Takže ty odhady té spotřeby na té ruské straně jsou méně jisté, ale odhaduje se, že něco okolo 20 000 granátů denně jako dát můžou. A tenhle ten konzervativní odhad, když se potom podíváme vlastně na ty energetické toky, tak se bavíme o tom, že vlastně v tom prostředí se vyskytuje energetický tok nějaké hustoty asi 4 terajoulů za den, což se bavíme zhruba o 1/16 jaderné bomby, když bychom si vzali tam ten přepočet. Ale v případě, že zahrneme i nějakým konzervativním odhadem ostatní munici, zejména teda letecké bomby, raketovou munici a tankovou munici, tak se blížíme o energetickém toku zhruba poloviny jaderné bomby denně. No, to je jenom jako pro srovnání. A tady ilustračně vidíte obrázek ze satelitu z Maxaru, jak vypadá dělostřelecká palba vlastně na poli. A jenom upozorňuji, že ten kráter, aspoň podle velikosti koruny, je něco okolo 5 metrů jeden. Když se podíváte na velikosti koruny, tak a teď vidíte, že vlastně on je nějakým způsobem hluboký a už jenom prostě tohle pole po té dělostřelecké palbě jako jenom zvora bude obrovský úkol i pro jako těžkou polní techniku. Samozřejmě cílem té palby není udělat díry do pole, anebo zlikvidovat místní lesy, ale je to zničit živou a neživou nebo nějakou techniku protivníka. Odhady té ztráty té techniky na té Ukrajině jsou poměrně dobře zdokumentované. Já jsem sem vzal čísla, jestli sledujete tuhletu situaci, tak je open sourceový sledovací tým Oryx, který vlastně zaznamenává ztráty na obou dvou stranách, a to ztráty pouze ty, které jsou doložené videem nebo fotkou. To znamená, tohle to jsou ztráty, u kterých opravdu se podaří identifikovat typ zařízení zničeného a místo a fotograficky, ale je to veřejně dostupné, takže se můžete potom podívat na všechny ty zničené tanky a všechny ty další věci. A v tuhle chvíli, nebo ke včerejšímu dni, teda Ruská federace ztratila skoro 4,5 tisíce kusů techniky, z toho totálně zničeno bylo skoro 1000 kusů tanků nebo bojových vozidel pěchoty. Na ukrajinské straně jsou ty ztráty mnohem nižší, ale ono to jako
trošku zkresluje, oni už jako s menším množstvím té techniky do toho šli, takže oni ty ztráty jako v principu nemůžou mít tak velký, protože tolik toho ani nemají. Jenom pro srovnání, Česká republika má 120 tanků. Nebo teda teď už nevím, jsme nějaký Ukrajině dali, ale měli jsme před začátkem války asi 120 tanků. A u té destrukce techniky zase navážu trošku na to, co tady říkala paní ministrině. On ten tank, když jako vybouchne, tak on jako nezmizí jako v těch počítačových hrách. A on se jako rozstříkne do toho prostředí a všechna to, co v něm neschoří, tak to jako vyteče do té půdy a všechny ty kovy a všechny ty věci, ze kterých je tvořený, tak se vlastně rozstříknou do toho prostředí. Takže každý tenhle ten jako jeden kus zničený techniky můžete brát potenciálně jako bod kontaminace, a on to bod kontaminace je. Vemte si, co se děje v České republice, když vám prostě nabourá auto a vyteče vám z něho ropa. Přijedou hasiči, staví se norní stěny, odbagrovává se to. Tady jsou prostě tisíce takhle zničených vozidel nebo kusů, které v tom prostředí jsou prostě volně. A to jsou jenom ty, které jsou zničené. Pak je tam ještě jednou tolik těch vlastně té techniky, která je poškozena. Když se podíváme na další úroveň destrukce, co ta energie v tom prostředí dělá, tak existuje projekt ekonomické univerzity, tuším, že v Kyjevě, který se jmenuje Russia Will Pay. To je hrozně zajímavý projekt, protože dotazníkovým šetřením Ukrajinci zaznamenávají přes sociální sítě a přes fotky vlastně zničený kusy infrastruktury a případně majetku a posílají jim to tam a oni z toho dělají takovou evidenci. K 8. červnu evidují zničenou infrastrukturu a majetek v hodnotě zhruba 2,4 miliard korun. To zase, abyste měli perspektivu, rozpočet České republiky na rok je 1,3 miliardy korun. A to jsou, já tam tomu říkám minimální hodnota, protože samozřejmě ten projekt neeviduje, není to vyčerpávající šetření, je to prostě průzkum, to znamená, je tam hromada věcí, které tam nejsou. 44 milionů nebo skoro 45 milionů metrů čtverečních rezidenčních budov. Zase, abyste si to představili, Praha má zhruba dvojnásobek plochy rezidenčních budov. To znamená jako půlka všech budov v Praze, který slouží jako rezidenční budovy, je na Ukrajině zničená. Středočeský kraj, 10 000 km silnic, na Ukrajině zničeno už 23. Jo, když si jenom vezmete, jak dlouho se v Čechách staví nová silnice, tak takový trošku jako vtip, ale samozřejmě si můžete uvědomit, jaká je úroveň té destrukce. 105 tisíc osobních vozidel, zase v České republice 200 tisíc, 220 tisíc nových vozidel za rok. No, takže ta úroveň té destrukce je obrovská. Ale my se samozřejmě můžeme podívat i na to, co vlastně bude stát ta obnova. Kolegové budou trošku mluvit o tom, o té toxické nebo ekotoxické stránce. Já jsem se zaměřil na změnu klimatu a protože samozřejmě všechny tyhle ty věci, které jsou zničené, až ta válka skončí, se v nějaké formě budou obnovovat. A my dokážeme odhadnout, kolik prostě tun oxidu uhličitého nebo ekvivalentu oxidu uhličitého vyprodukuje jedna budova, kolik vyprodukuje potřeba nového auta, kolik vyprodukuje prostě kilometr silnice. No a když se podíváme vlastně na ten úhrn v rámci té destrukce, kterou už teďkon víme, tak víme, že se bavíme o hodnotách, které jsou vlastně na úrovni jako celkových emisí České republiky za rok. Česká republika vyprodukuje 130 milionů tun oxidu uhličitého za rok. Jenom tady je velký vysoký rozptyl toho odhadu, protože ta plocha těch budov nechodí přímo z metráží, no hrozně záleží, kolik těch pater ty budovy v průměru mají. Takže pokud by byly jednopatrový, jak je to 19, a pokud jsou desetipatrový, jak je to 190. No, a ono to bude nějak tak jakoby mezi. Ta destrukce je obrovská. Tady je třeba obrázek, jak vypadala tahle ta oblast vlastně předtím, než byla Rusy denacifikována. Totální destrukce vede k jedné věci, a to je obrovská produkce odpadů. Ono už před válkou Ukrajina měla velký problémy vlastně s odpadovým hospodářstvím. V podstatě bylo extrémně roztříštěný, neexistovala odpadové hospodářství, jako známe z Evropské unie nebo vlastně od nás. A je třeba si uvědomit, že zhruba
jako 50 kubíků demoličního a směsného odpadu vygeneruje jeden zničený rodinný dům. No, plus samozřejmě ty velký blockhouses a tak dále. Ta produkce toho odpadu je obrovská. Jenom zase pro příklad, tady bylo zmiňovaný tornádo, který teda projelo 4 vesnicema a 3 nějakýma obydlenějšíma úsekama a to vygenerovalo něco okolo 210 tisíc tun odpadu. A tady se bavíme prostě o destrukci, která je 2 nebo 3 řádově vyšší než to tornádo. To znamená, je to asi týden, co Ukrajina přijala speciální zákon o válečném odpadu a vlastně řeší, co s ním, zatím se dává na deponie. Problém s tím odpadem je, že obsahuje celou řadu toxických látek, na Ukrajině zejména asbest, protože prostě tak se dřív stavělo. Řada těch zničených budov je, obsahuje velké množství asbestu. Takže odpadové hospodářství je opravdu velký, velký problém a toho demoličního odpadu je obrovské množství. A nedaří se ho odklízet. Další z věcí, která jako je poměrně signifikantní tady na té válce, je cílená destrukce ukrajinského průmyslu. Ta probíhá v podstatě na denní bázi. Tady je jenom ukázka toho, co se stalo minulý týden v týdnu od 16. do 22. Ministerstvo životního prostředí ukrajinské eviduje vlastně útoky na průmyslová zařízení. Tak to je jenom takový letem světem, ale mapička řekne víc za 100 seznamů. Takže tady je ukázka jenom jakoby evidovaných škod na průmyslových podnicích napříč Ukrajinou s tím, že jsou to, myslím, že top 20 nebo něco takového, nejsou tam ty menší podniky, ale ta destrukce je obrovská a zase, když si vezmete, co se děje třeba v Čechách, únik Bečva, výbuch Mydlovary a tak dále, to jsou velké průmyslové havárie a tady to jsou věci, které jsou 2 nebo 3 řádově vlastně intenzivnější, co se týče toku toxických materiálů do prostředí. Velký problém v životním prostředí je obrovský nárůst lesních požárů. To je samozřejmě jasný, že když prostě do lesa střelíte, tak ono to tam většinou vybuchne, začne to hořet. A když ještě hlavně hasiči hasí něco jiného, nebo tam ani nemůžou, tak vlastně ten lesní požár se rozvine. Oproti roku 2021 na Ukrajině vzrostl 100násobně, 2řádově vzrostla plocha lesů zasažených požárem. Vlastně od února lesní požáry poškodily 6,5 milionu hektarů lesa. Zase pro jako nějakou srovnání Česká republika, velikost 78 milionů. Obrovská plocha. Dalších zhruba 3 miliony hektarů poškozeno vojenskými aktivitami. Ono, když do lesního porostu prostě střelíte vysoce explozivní granát, tak to je stejné, jak když do toho lesního porostu přijde tornádo, ty stromy prostě lehnou a jsou zničený. A z hlediska toků a tlaku na klima, tohle není zanedbatelný tlak, protože takhle obrovsky jako zasažená plocha lesníma požárama vyvolá dodatečný tlak na klima. V tuhle chvíli ty odhady samozřejmě jsou prostě nějaké moje výpočty založené na nějakých hrubých emisních faktorech, nevíme, kolik toho přesně shořilo a tak dále, ale tady můžeme předpokládat prostě s tokem uhlíku někde třeba až k 900 milionům tun CO2 ekvivalentu. Zase pro srovnání celkový emise z celé České republiky 130 milionů. Obrovský tlak na klima a ty lesní ekosystémy se samozřejmě jsou to lesy středního pásma, takže ty se z toho nezotavují nějak zvláště rychle. Další jakoby zajímavý, nebo ne zajímavý, ale jako tlak na Ukrajinu je zaminované území. Já jsem se s tím poprvé setkal, když jsem byl na misi v Bosně, respektive v Bosně a Hercegovině, a byl jsem překvapený, že vlastně do některých lesů se stále nesmí chodit, protože prostě jsou zaminované. To v Čechách prostě neexistuje. A Ukrajina má obrovským způsobem roztroušenou teďkon munici. Vlastně k 22. červnu, to znamená do minulého týdne, bylo odstraněno 140 tisíc výbušných zařízení, zbytků prostě nevybuchlý munice a tak dále. Mě na tom zaujalo docela to číslo 2000 leteckých bomb,
protože jako leteckou bombu neodstraňujete, ta většinou vybuchne. No, to jenom ukazuje jako na tu míru toho selhání vlastně toho zařízení, že vlastně odstraňujete leteckou bombu. A poslední bod, protože myslím si, že čas ona ministrině už nám to trošku posunula, tak já přesně nevím, kdy už mám končit, ale už se blížím k konci, je vlastně ta uprchlická vlna. Ta uprchlická vlna je věc, kterou si nespojujeme s životním prostředím, ale to přesídlení těch lidí z Ukrajiny je vlastně bezprecedentní. Ani se nedá srovnat prostě s tou syrskou krizí a je to vlastně největší lidský tok, vlastně, který jsme měli za posledních, a nevím vlastně od kdy, možná od druhé světové války. A výhoda Ukrajiny je, že už v tuhle chvíli měla obrovskou diasporu, něco okolo 6 milionů Ukrajinců žilo v Evropě nebo v západní Evropě. Takže není to tak, že by šli úplně do nového prostředí, ale furt se bavíme o nějakých přemístěných 5 až 6 milionech lidech. Tady ty čísla samozřejmě třeba brát z rezervou, protože tohle jsou oficiálně registrovaná čísla. To znamená, je tady určitě hromada lidí, kteří přišli do té Evropy, prostě neprošli registrací a tak dále. Takže tady to bych bral s rezervou. V České republice k dnešnímu dni máme 384 000 lidí, kteří mají statut uprchlíka a jsou tady v České republice alokováni. Jenom jako zajímavé je tohleto číslo v tom Rusku, který tam dlouhou dobu nebylo, bylo tam něco okolo 100-150 000 lidí, kteří tam jako uprchli. A teďko nedávno se tam začalo objevovat 1,3 milionu. A já vždycky, když vidím nějaký takovýhle divný pohyby, zejména v oblasti Ruska, tak mám tendenci tomu nevěřit. Takže jenom ty svoje pochybnosti dávám tady v plén. A proč ty uprchlíky dávám do srovnání s životním prostředím je to, že vlastně ve všech těch státech, které musí ty uprchlíky nebo které ty uprchlíci přijmuli, tak jim vzroste ta zátěž toho prostředí, protože každý člověk samozřejmě spotřebovává potraviny, produkuje odpady, produkuje odpadní vody a spotřebovává elektřinu a tak dále. Takže už jenom vlastně na základě toho, že do České republiky přibylo zhruba 4-5% jako populace. To není málo. No, to je prostě, když by vám někdo řekl, že se vám skokově zvýší populace o 5%, tak by vám prostě vládní činitelé řekli, to nezvládneme, to je moc, nemáme kde ubytovat a tak dále. A s tím se bude pojít nějaká dodatečná environmentální zátěž, která teda bude jako produkovaná v Čechách, ale je třeba si říct důležitou věc. To životní prostředí je hodně globální a to, že ta zátěž nastane v Čechách, znamená, že ona nenastane na té Ukrajině. A dovolím si říct, že vlastně evropské environmentální standardy jsou jako příznivější než na té Ukrajině, takže v konečném důsledku možná to je jako i úspora z hlediska životního prostředí. Ale je dobrý tohleto vést patrnosti třeba v případě plnění nějakých závazných environmentálních cílů, kde vlastně jsme na hraně a najednou prostě znamená, že třeba se za tu hranu přehoupneme. Pokud z toho máte trochu depresi, tak můžete pomoct. Můžete pomoct, samozřejmě já tady jsem vykopíroval jenom nějaké iniciativy, které jsem v rychlosti našel, ale samozřejmě, když budete chviličku googlit, tak najdete, jestli chcete kupovat zbraně, můžete kupovat zbraně, jestli chcete kupovat humanitární věci, můžete kupovat humanitární věci. Ale rozhodně ta pomoc nepřijde vniveč, protože ta Ukrajina tu pomoc skutečně potřebuje. Takže já děkuju za pozornost a jenom jsem chtěl ukázat, že když pomáháte, tak občas za to dostanete cake. Takže děkuju i kolegovi. Takže já to přečtu. Dá se dopad války na Ukrajině na životní prostředí srovnat s dalšími válečnými konflikty, válka v Sýrii, Iráku, Jemenu? Dá. Já jsem se snažil o jedno to srovnání, a to jsou ty energetické toky, protože to vlastně ukazuje tu intenzitu toho střetu. Můžete ji srovnat i na počet prostě té zničené třeba techniky.
A vlastně ta válka snese srovnání se syrským konfliktem, který byl také nezvykle brutální. Na druhou stranu ten syrský konflikt se odehrával zejména v zastavených oblastech, což samozřejmě Ukrajina se snaží teď taky, aby ty boje probíhaly hlavně vlastně v tom intravilánu, kde vlastně ten obránce má velkou výhodu. Ale takže ten konflikt je srovnatelný intenzitou s tou Syrií, ale není. A je to právě na tu úroveň té spotřebované munice a těch energetických toků, protože v té Syrii vlastně nedocházelo k tak masivnímu používání třeba dělostřelectva, raketového dělostřelectva. Byla tam víc využíváno letectvo, vlastně jedna strana měla leteckou dominanci, což tady v tom konfliktu nemá, což umožňovalo vlastně mnohem bezpečnější v uvozovkách pro útočníka použití vlastně těch zbraní toho plošného ničení, zejména teda leteckých bomb. To v tomto případě není úplně možný, protože ani přes čtyřměsíční kampaň Rusko stále nemá vlastně leteckou převahu nebo nemá absolutní dominanci a neustále ztrácí v tom konfliktu letadla. Takže tou intenzitou to srovnatelné je. Přiznám se, že ten konflikt Jemenu moc neznám. Vím, že je poměrně stejně brutální a vím, že většina těch ztrát je spíš jako z hladomoru, který jako sekundárně tam vzniknul v důsledku vlastně toho válečného konfliktu. Tak jo, jestli jenom jedna otázka, prima, nebo jestli je otázka z pléna, tamhle paní kolegyně. Jo, děkuji za tu otázku, protože přesně tohle to jsme řešili, jak paní ministrině tady zmiňovala, vlastně, že jsme byli v Evropské environmentální agentuře, tak tohle to jsme jako hodně diskutovali, protože samozřejmě, když vám voda vezme starou silnici, tak nepostavíte starou silnici, postavíte silnici novou. A i ta obnova půjde tímhletím směrem. Problém je, že u takhle masivního, já si myslím, že ten průmysl se podaří vychytat ve smyslu jako těch nových standardů a tak dále. Mnohem větší problém vidím v rezidenčním sektoru, kde vlastně ty lidi budou potřebovat okamžitě bydlet. A tam si myslím, že půjde spíš o rychlost, než o životní prostředí. Ale tím, že to bude Evropská unie, která bude určovat pravidla využívání prostě nějakých obnovy, tak ten sentiment, aspoň co jsem měl možnost ho jako v rámci nějakých jednání vnímat, je, že rozhodně nepůjdeme obnovovat zastaralé technologie, ale budou se obnovovat prostě technologie nové. Samozřejmě otázka, jestli vlastně na té východní Ukrajině bude co obnovovat, protože tam samozřejmě ten konflikt probíhá nejintenzivněji, tak tam jsou to opravdu jako mrtví, to nejsou brownfieldy, to jsou deadfieldy. Tak, jestli nejsou nějaké dotazy další, tak já děkuji moc za pozornost a poprosím paní doktorku Drábovou jako další přednášející.